весьма смету в тихих městech zhudebňujeme tichý krok. Neslyšně šeptáme do nitra bublající lávy i výšek nebe. Jsme ohluchlí prazvláštním zpěvem ptáků, kteří dávno před tímto pozemským na nebe vzetím nebyli slyšet. Schovali se za křídla letadel i rozdrnčených dveří aut na buňku. Jen občas v korunách stromů lapali po dechu. Jen sem tam si za deště omývali zaprášené peří v kalužích. Tehdy v prostorech našeho sobectví a maloměšťáckého manýrizmu jen za deště si v kalužích omývali peří. Teď jsou s námi náhle zpěvní a viditelním našem zhudebněném tichu uvnitř duše, která se dotýká prázdna, jako housle bez strun symfonie, kterou jsme opomíjeli. Přesně tak, jako lásku tu laskavost srdcí. Jsme tu, v tichých ulicích, které oddechují a náš dech, zastřený nový bytím, se rytmizuje podobný dechu omítek, dláždění i právě vyrašené trávě. Dýchá jednu a tutéž vůni. Jednu a tutéž vůni. Copak jsme na ně zapomněli tenkrát, dnes? A časomíra je tepem jedinečnosti života poznaná. Zastavené se trvačnosti všech úsvitů i nocí jsme tu. Zahambeni sami sebou. Náruči prázdno a znovu objevení. Ne, ráje, ale pozemskosti. Jdeme zpomalení, jako by rychlost odletěla do všech horizontů, protože světlo bylo postráceno. Před tobou této doby i v zatmění se dá dohlédnout. Snad konečně obtisknutí do kůry stromů, nedobrovolně zastavení v tikotu našich bot v ulicích bez stínoher, se vysouváme, abychom posí jako poprvé chodidly ochutnali sem
Zhudebněné.